Dobré odpoledne. Já jsem hrozně rád, že jsem tady, protože podobně jako Jakub mám k Ostravě specifický vztah, protože v době, kdy jsem šéfoval programátorům v jednom startupu, tak jsme měli v Ostravě pobočku, takže já jsem vždycky jednou za měsíc jezdil do Ostravy vlakem, kterýmu se říkalo manažerova pomsta, což bylo pendolino, který vyjíždělo v 4:50 z Prahy, tak aby jsme tady byli všichni jako před tou devátou a stihli se vrátit. Díky tomu jsem si vlastně Ostravu nikdy neužil, ale v posledních letech se sem vracím vlastně docela rád a musím říct, že se vám to tady hrozně daří zvelebit a Ostrava začíná být zase jako krásné město a mě to dělá velkou radost. A taky jako zdůraznuju, nejsem z Prahy, jsem tak jako z Hradce Králové, kdyby náhodou měl někdo nějaký problém. A mě Jakub požádal o přednášku na téma kouzla dezinformací, což mi přišlo vlastně jako trošku překvapivý, protože mojí hlavní odbornou sférou je datová analýza, nikoliv magie. Ale vlastně jsem si říkal, že člověk to má jako všechno nastudovat a pochopit, jak to funguje. Takže jsem se vydal do zkoumání kouzlení a začneme něčím jako lehčím. Já budu potřebovat jako jednoho dobrovolníka nebo dobrovolnici. Jo. Samozřejmě podle bych mohl vyvolat Jakuba, ale to byste dospěli k závěru, že jako jsme si to domluvili. Jo, takže to nemá cenu. Najde se někdo jako odvážný. Tak, tady máme dobrovolníka, pojďte k nám, zatleskejte mu. Je, ono to nebude moc komplikovaný, nazdar, tak tady se taky známe, ale to nevadí. Jo? A myslete si číslo, že? Taková ta klasická věc. Jo, poprosím tě, jestli by si smyslel číslo od 1 do 63. Jo? Jo, jo, máš, dobrý. Hele, a je tady na té kartičce? A tady na té kartičce? Tady na té kartičce? OK. Tady na té kartičce? Je tady, jo? A tady na té kartičce? A tady? 45? Výborně, 45, jo. Zatleskejte pánovi, děkuju. Mohli bychom si tu hru zahrát celou znovu, jo. Jako myslete si číslo, vy libovolné číslo si myslete mezi 1 a 63, jo. A na kus papírku nebo v hlavě pojďte se mnou, jo. Je tady na té kartičce? Tak pokud tam je, tak si zapamatujte to číslo, co je vlevo nahoře, jo? 0,4. Máte? Tak, jestliže je na této kartičce, tak přičtěte k tomu vašemu číslu zase to číslo vlevo nahoře. Jo? Já vám nebudu napínat. Ono ve skutečnosti to jsou binární čísla přepsané do decimálních. A tím pádem na těch 6 kartičkách jsou ty jednotlivé pozice, které odpovídají v té binární soustavě jedničkám a nulám. No takže když máte třeba číslo 3, no tak to je na té kartičce první a na té kartičce druhý a když sečtete to 0 a když sečtete to 1 a 2, tak vám vyjde trojka a nikde jinde už to není. Jo. A stačí prostě sečíst ty čísla vlevo nahoře a vždycky to trefíte. Jo. A to je jako první věc, co si musíte zapamatovat, je, že ve chvíli, kdy vám někdo chce lhát, podvíst vás, udělat s váma něco nehezkýho, tak pravděpodobně vy jste v nějaký informační asymetrii. Vy jako nevíte to, co ví ten člověk. Ten člověk jako ví mnohem víc, než vy v tu chvíli. Má připravený nějaký trik, kterým vás chce obelstít, jo? A vy jako nemáte šanci, pokud nemáte tu samou informaci jako on, s tím cokoliv podniknout. Jo? Ten důvod, proč jsem si vybral tenhle ten příklad pro ten začátek, na to uhádněte číslo, je strašně jako jednoduchý, protože já jsem sice původně vystudovaný estetik, ale doktorát mám z informační vědy. Jo? A v té informační vědě platí takový jako
nebo to, ten uhelný kámen, ty informační vědy jsou skutečně ty jedničky a nuly, ale je to proto, že vlastně ta myšlenka je taková, že všechno se konec konců nakonec dá převíst do takového rozhodovacího stromu. Pokud jsou tady kolegové z Vysoké školy Báňský, tak budou důvěrně znát tuto situaci, že když máte jako popsat dvě věci, máte odlišit od sebe dvě věci, tak potřebujete jednu otázku. Jo, třeba, proč odpovíte ano nebo ne? Jo. Když chcete popsat čtyři věci, potřebujete dvě otázky. Když chcete, jo, prostě tam to funguje celkem jednoduše. To je ten důvod, proč nakonec, když se hrajou takový ty hry typu, když malí děti hrajou takovou tu hru typu myslím si zvíře, jo, hráli jste to asi všichni jako malí, anebo to hrajete se svýma dětma. Jo, myslím si zvíře, ale je to ovečka? Ne. Jo, dítě roste a pochopí, žije to na farmě, jo, a vlastně začíná redukovat ty možnosti, funguje to krásně. A tady v tom případě je to dost podobný. A vlastně už na 20 otázek je schopný rozlišit 22 věcí. 20 otázek stačí, abyste rozlišili prostě 100 tisíce věcí. A funguje to fakt skvěle. Je na tom založená vlastně celá informační věda, která pak nakonec jako libovolnou zprávu, kterou potřebujete vlastně zakódovat, převede do těchto jedniček a nul a díky tomu vlastně je schopná fungovat. Jo. A my si teď tu hru, myslím si zvíře, zahrajem, aby jsme to jako demonstrovali, ale už jste větší, takže nebudeme hrát hru na myslím si zvíře žádný, jako je to ovečka. Jo. Dáme si něco jako komplikovanějšího. Já si jenom vytáhnu tušku a papír, abych si to mohl čárkovat, protože na to vždycky zapomenu. A já bych vás poprosil, mně se zdál jako v noci z neděle na pondělí sen, což není úplně běžný, já bohužel trpím tím, že mám bezesný noci. A já bych vás poprosil, abyste na 20 otázek jako ten sen rekonstruovali. Jo. To znamená, můžete se ptát na to a tak, abych já vám odpověděl ano nebo ne. A ještě jako, aby jsme si ušetřili trápení, vždycky to jako studenty, taky člověk musí znovu učit, otázka, která obsahuje nebo, tak se na ní nedá odpovědět ano nebo ne smysluplně. Jo? Čili jako, neptejte se mi, zdálo se vám v Ostravě nebo ne. Jo, protože když, tak takhle ne. Jo, vždycky, zdálo se vám, a teď co? A já vám řeknu jo nebo ne. A smyslem je rekonstruovat ten příběh. Já si tady děkuju za propisku, Jakube, já se tady budu čárkovat a oddělávat. Srozumitelný? Máte všichni? Jo? Tak, ptejte se, vykřikujte, povídejte, já si tady budu čárkovat. Ne. Ano. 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 Ne. Jo, máme mezišťot, byla tam žena, nebylo to úplně příjemný, bylo to o vědě, nebolelo to. Jo? Ne. Ne. Ano. Ano. Ne. Tak, víme, že tam byla nějaká, pardon, ještě uděláme to rozumě, nějaká žena tam byla, nebylo to příjemný, nebylo to bolestivý, byla tam smrt. Jo, dobrý, poslouchám. Ano, to už. Zaznělo jednou. Ne. Ano. Ne. Ano. Ještě máte 4 otázky. Ještě jednou? Ano.
Ne. Ne. Tady na Ostravě do toho jdete z hurta. Ano. Byly dvě otázky, ale jenom jednu zodpovím, protože jste se dostali na 19 otázek. Ne, ale to nevadí. Já myslím, že jako krásný 20 otázek, zrekonstruovali se příběh o tom, jak jsem umřel na infarkt během sexu s vlastní ženou. Celý ten vtip té hry je samozřejmě někde jinde. Že? Ten vtip té hry je, že já jsem žádný sen jako neměl. Mně se vůbec nic nezdálo. Já jsem vám říkal ano nebo ne podle těch jedniček a nul, co jsem měl za zádama. Ten sen je váš, ne můj. Jo. A tohle je jako další věc, kterou je dobrý si, pokud jde o práci vaší hlavy, jako zapamatovat. Jako vy jste čekali, že to bude mít smysl. Já jsem vám dodal šum, ale vy jste získali příběh. Protože hlavu máme zařízenou tak, aby nám věci dávaly smysl. My jako vlastně odmítáme žít ve světě, který nám nedává nějaký smysl. A to, co jako uvidíme jako často, když se setkáváte s dezinformacemi a konspiracemi, je, že v nich jako nejde o to, co je pravda. Ale o to, jestli vám to dává jako smysl, jestli to zapadne do toho vašeho světa, jestli jako se v tom dá žít. A když se jako potkáváte s interpretacemi, ve kterými jako se vám nedá žít, no tak se jim bráníte. Že? My jsme mašinky založený na to, aby věci dávaly smysl, aby jsme byli schopní rozpoznávat vzory, které se opakují, aby jsme byli schopní se ve světě orientovat a nezbláznit se, tak potřebujeme, aby ty věci měly smysl. A pravda je v jistým slova smyslu příjemný bonus lidského života, ale ne jeho nutnou podmínkou. A tohle zapotřebí si odníst. No a druhou věc, kterou si odneste, je samozřejmě, že já lžu. Že jo. Tak možná jsem vám lhal teďka před chvilkou. Jo. Možná jsme to celý se cvičili předtím s těma číslama, možná to tak vůbec jako nefunguje. A vy jako to posloucháte a věříte mi, protože jsem byl jako uvedený jako ze všema autoritama, ještě jsem zdůraznil, z čeho mám doktorát, a mluvil jsem o ty informační vědě, udělal jsem si pěkně to rámování, aby to vypadalo. Jo, já ten doktorát teda jako fakt mám z informační vědy. Druhá půlka je, že je to z velmi měkký informační vědy, ale mám ho. Jo. Když se budete v tomhletom ohledu chtít víc orientovat, vřele vám doporučuji autora, který se jmenuje Daniel Kahneman, který je autor knížky Pomalý, Myšlení pomalý a rychlý. Mimochodem, odkud pochází i ten experiment s tím Zdál se mi sen, on je trošku jinak. Jinak já se vždycky u toho experimentu hrozně děsím z té jedné jediné věci, že se někdo dvakrát zeptá na tu samou otázku a mi tam vyjde jednička a nula proti sobě. Ale naštěstí mimicky, když uděláte takhle, tak to jako projde. Fajn, jdeme dál. Protože jsme všichni jako milovníci toho, že věci mají smysl, tak samozřejmě existují ty krásné věci, jako je román Umberta Eka, který se jmenuje Foucaultovo kivadlo, který vám vřele doporučuju, který tam popisuje tu scénu, kdy interpretuje velikost kiosku, který stojí na rohu ulice. Pánové řekli, jděte a změřte si ten kiosek. Zjistíte, že pultík vepředu je dlouhý 149 cm, což je 1/100 miliardina vzdálenosti země od slunce. Dělíme-li výšku zadní stěny šířkou okénka, to znamená 176,56, dostaneme 3,14. Rudolfovo číslo. Výška přední stěny je 19 decimetrů, což je počet let řeckého lunárního cyklu. Souček výšek dvou předních a dvou zadních stěn kiosku dělá 732, což je datum vítězství u Poitie. Prkno vepředu je vysoké 3,10, okenní rám je široký 8,8, nahradíme-li celá čísla odpovídajícími písmeny v abeceně, dostaneme C10H8, což je chemická značka naftalínu.
Fantastické. Vy jste to zkoušel? Nevyzkoušel. Provedlo to na jiném kiosku jistý Jean-Pierre Adam. Domnívám se, že všechny kiosky mají zhruba ty též rozměry a z čísly se dají provádět další psí kusy. Cokoliv, vlastně při troše kreativity, dokážete proměnit ve smysluplný celek. A což ale je ta metoda, kterou často vidíte jako na těch dezinformačních serverech. Typický příklad Aeronet v době, kdy začal vycházet Deník N, tak tam vyšel článek Víme první lidé napojení na Zdeňka Bakalu, Karla Janečka a George Soroše chystají spuštění největšího proamerického serveru v České republice. A ten článek celý jako popisuje to, že si tak jako s tím kioskem vybírá ty lidi a hledá tu spojnici tak, aby na konci se potvrdil ten titulek. A je to úplně stejný, jako vlastně by si mohl vybrat velikost bod těch lidí. A dopadlo by to úplně stejně. Protože vlastně kreativita toho, co můžete udělat za ty, je tak velká, že každý ten jednotlivý krok bude pravdivý. Výsledek bude totální nesmysl. A to je další velký problém, který často zažíváme s momentem, kdy se vás někdo snaží oblafnout. My jsme se naučili soustředit se na jednotlivý prvky, na jednotlivý tvrzení, na jednotlivý body a ztrácíme smysl pro ten celek. Takže jsme vyzýváni k tomu, aby jsme jako kontrolovali krok po kroku, ale přestáváme mít smysl pro to, jak jsou věci mezi sebou provázané a jak jsou vyvozené. Jakoby já si hlídám čas spíš podle oficiálního programu, takže můžu, jo, dobrý, nemusím zrychlovat. Já stejně za chvilku zrychlím, páč, mi dojde dech, ale to. Tak, když se mluví o zkresleních, který ovládají naši mysl, tak vlastně úplně to nejklasičtější je to takzvané konfirmační zkreslení. To je věc, o které se dneska dočtete v každé přednášce Petra Ludwiga a budete vlastně přesvědčovaný o tom, že to, co je jako zásadní, je, že lidský mozek, když už má nějakou hypotézu, jak se to stalo, tak má tendenci si vybírat ty informace, které potvrzují, že se to takhle stalo. Jo? Zjednodušeně řečeno, to znamená konfirmační zkreslení. My máme tendenci číst ty názory, které potvrzují naše názory a vyhejbat se těm, který. Jo, tohle je taková velký mýtus o sociálních sítích, o kterým mimochodem budeme mluvit s Marií Heřmanovou tady v tom, tady na té stage cirka za 2 hodiny, jestli mě paměť nepláme. Přijďte se podívat, filter bubble, polarizace budou naše témata. Na druhou stranu, to, co se často ale s tím konfirmačním zkreslením jako objevuje, je vlastně výskyt fenoménu, který se nazývá dvojí metr. Je to věc, se kterou se setkáte velmi často na sociálních sítích, když se řekne, a v souvislosti s konfliktem v Ukrajině, to vlastně vidíme velmi často na těch konspiračních serverech. Jo. Vy se teďka můžete, že tam se jako zabíjí, ale když se zabíjelo v Sýrii, tak jste mlčeli. Jo, máte dvojí metr, když dělá něco Rusko, tak jo, tenhle ten mechanismus toho dvojího metru. A souvisí to s tím, že co se mi líbí. Jo. Takže jako vlastně tohle je dneska vlastně legendární fotografie, kterou znáte. Znáte asi všichni. Je to setkání Donalda Trumpa s lídrem severokorejské diktatury. Donald Trump byl jako mnohokrát kritizován za to setkání, za ten obrat s tou politikou, ale hlavně za ten fakt toho fyzického setkání, toho fyzického handshakeu. No, ale ty kritici vlastně demokratů říkají, no ale když se stalo tohle, když se jako Obama podal ruku s Ahmadinejadem a setkali se že, s iránským lídrem, tak jste mlčeli, jo? A mimochodem, pamatujete si někdo tohleto setkání? To první si pamatujete, jo? Jsou tady lidi, co si pamatují tohleto setkání? Nemusíte zvedat ruku jenom jako? Myslím si, že jako jsou, co si vzpomenou na setkání a na kritiku, která přišla potom, když se Obama potkal s Ahmadinejadem. No, Obama se s Ahmadinejadem nikdy nepotkal.
Jo, to, co jste viděli předtím, je jenom důkaz toho, že lžu, ale zároveň je to důkaz mnohem horšího fenoménu, který známe a který se týká právě našeho myšlení. Problém je, že tato fotomontáž, když ji ukazovali v experimentech voličům republikánů a demokratů, no, tak si signifikantně mnoho republikánů vzpomnělo, že si pamatuje tuto fotku. A že si pamatuje, jak se setkal Ahmadinejad s Obamou. To znamená, ta politická orientace a to přání, aby to tak bylo, jako vedlo k tomu, že jste dostali potvrzený, že ten člověk si pamatuje, že to viděl. Ne náhodou starý ruský přísloví zní lže jako očitý svědek a staré talmudické přísloví říká, že pokud se čtyři lidi u soudu shodnou na tom, jak to přesně bylo, tak je zapotřebí soud zrušit a sehnat nový svědky. Je to tak, že ten handshake si pamatovalo 35% konzervativců a 25 liberálů. I na té straně liberálů prostě byli lidi, kteří na otázku, jestli si pamatujete, že to takhle bylo, odpovědi, že ano. To, co je zajímavé, je, že to je efekt, který známe i v obráceně. Ptali se konzervativců a liberálů na to, jestli si pamatujou, že George Bush během řádění Katrýny, hurikánu, odjel na dovolenou. A světe divce, 35% liberálů si pamatuje, že odjel, a 15% konzervativců si to nepamatuje, neodjel. Jo, ten důležitý, aby jsme si uvědomili, že tahle ta míra zkreslení je něco, co souvisí mnohem víc s našima vnitřníma postojema, než s tím, jestli jsme liberálové nebo konzervativci. Máme tendenci, je to inherentní našemu myšlení, nikoliv jako našim politickým názorům. Velmi oblíbená technika, ze kterou se setkáváte, je, když narazíte na to, když se v textu něco vyvozuje. Jo? Tak všichni známe silogizmy, že jo? Klasický silogismus je, jak to bylo, všichni lidé jsou smrtelní, Sokrates je smrtelný, všichni lidé jsou smrtelní, Sokrates je člověk, Sokrates je smrtelný. Takhle je to správně, že? Tady vidíte silogismus, všechny živé organismy potřebují vodu, růže potřebují vodu, růže jsou tedy živé organismy. Aniž bych tady chtěl hrát hru na ponížení. Je ten silogismus pravdivý? Není, že jo? Ale neříká se to těžko, neříká se to jako lehko, že není pravdivý, protože ten závěr pravdivý je. Ta poslední věta je pravda. Ten silogismus je špatně. 70% vysokoškolsky vzdělaných Američanů odpoví, že ten silogismus vyvozuje správně. Jo, 70%. Tady narážíme na ten beliefs bias, na to zkreslení, ve kterým to, že naráží špatně vytvořená struktura na to, co je pravda, nás vede k tomu, aby jsme potvrdili, že je to pravda. Tohle je mimochodem fenomén, ze kterým jste se mohli v minulých letech sehnat jako velmi často, protože když se vzpomenete na celou covidovou éru, tak často jste se setkávali, že někdo měl takzvaně pravdu. To znamená, že jako se trefil do toho, jak to bylo. Ale vůbec jste se nezabývali tím, jak na to přišel. To, že se do toho trefil, takhle to nefunguje. Jo, mimochodem jeden z fascinujících podvodů, který se finančních podvodů, který se stal v 80. letech ve Spojených státech, tohodle využíval naprosto dokonale. Vypadal tak, že vám přišel domů dopis, papírový dopis, a v tom dopise bylo napsané, my jsme investiční společnost a ta, úplně zadarmo vám říkáme, že příští týden akcie téhle firmy vyrostou. A dělejte si s tím, co chcete.
tak jste dostali dopis, že jo, jste si ho přečetli, hodili do koše, přeci jenom vám to nedalo, tak jste se podívali v ten příští týden, jestli ty akce jako vyrostly, a oni vyrostly. A vám přišel druhý dopis. A v tom dopise byl napsaný, minulý týden jsme vám psali, že vyrostou akcie týhletý společnosti a my vám říkáme, že příští týden vyrostou akcie týhletý společnosti. Zase úplně zadarmo, to je, co si s tím uděláte, je vaše věc. Tak to už jste si ten dopis nechali jako v šuplíku, že jo, ale tak jako náhoda, že jo, tak jste se příští týden podívali na ty akcie a oni vyrostly. A přišel vám třetí dopis. No a my vám ještě jednou teda říkáme, že akcie týhle společnosti příště vyrostou a pokud byste chtěli s náma investovat, tak nám pošlete $50,000, my vám je zúročíme, vidíte, že jako jsme seriózní, třikrát za sebou jsme se trefili, 15% jsme vám vydělali, takže si to ověřte. Vy jste ten třetí týden přišli, ty akcie té společnosti zase vyrostly, tak jste poslali ty peníze a ty peníze se v zápětí přišly. Celý kouzlo téhletý věci bylo postavené na tom, že oni na začátku rozestali tisíce těch dopisů. A v půlce v nich napsali akcie téhle společnosti klesnou a v druhé půlce napsali akcie téhle společnosti vyrostou. A počkali, jestli vyrostly nebo klesly. No a pak tý druhý půlce napsali, vidíte, my jsme měli pravdu, tak my vám říkáme, no a zase poslali půlku a půlku. Takže na konci odešlo jenom 300 dopisů, ale Heylum z nich jako čtvrtina jim poslala peníze. Jo? Zase jako naprosto správný výsledky, naprosto špatnou cestou. Že je ten syllogismus špatně, všechen hmyz potřebuje kyslík, myši potřebují kyslík, myši jsou tedy hmyz. Jo. S tímhle syllogismem se můžete setkat velmi často na nejrůznějších typech jako konspiračních dezinformačních serverů nebo jako v projevech celých řady populistů. Jo, jako to je standardní technika. Při dobrým rámování to funguje třeba takhle. Všichni nacisté jsou extrémní nacionalisté. Banderovci byli extrémní nacionalisté. Banderovci jsou nacisté. To samý. Jo, jako všechno tam funguje tak, jak nechcete. Tak. A já projedu pomalunku do finále. A ten poslední bias, o kterém já chci mluvit, je ze všech těch zkreslení vlastně nejvíc nepříjemný. Jmenuje se jako my side bias a s velkou pravděpodobností stojí jako silně za mechanismama polarizace ve společnosti, v té části společnosti, která je inteligentně vlastně dost datná a přesto vlastně se nemůže přes něj dostat. Obecně my máme problém počítat nebo bránit se velkým číslům. Jo, když uvidíte 200 lidí podstoupilo léčbu a zlepšilo se, 75 osob podstoupilo léčbu a jejich stav se nezlepšil, 50 osob nedostalo léčbu a jejich stav se zlepšil a 15 lidí nedostalo léčbu a jejich stav se nezlepšil, tak zaprvé, pokud nejste vůbec jako orientovaný jako v matematice, tak už v tuhle chvíli mě neposloucháte. Jo? Ta část z vás, co jsou účetní, tak vidějí 200. Jo? A tím pádem léčba funguje. Ale realita je taková, že když se to přepočítá na podíly, tak ten lék pravděpodobně nefunguje. Protože důležitá byla ta skupina, která ten lék nedostala. A ty lidi, co ten lék nedostali, na tom byli líp v celku, než ty lidi, co ho dostali. Ale jenom to číslo 200, jo, vás už stihne jako zakotvit tak, že k němu stáhnete tu pozornost a zbytek ani nepočítáte. Proč? Většina těchto biasů stojí na tom, že jsme kurva líní. Nikdo nechce přemýšlet. To bolí. Musíte si vzít tušku a papír. Počítat to. Jo? Ne, nechcete. A sladký tajemství je, většinu života ani přemýšlet nepotřebujete. A co je ale zajímavé, je, že když se ta věc celá zkomplikuje, tak to produkuje strašně zajímavé výsledky. Tohle jsou zase výzkumy z Ameriky. Z knížky The Bias That Divides Us, která vyšla letos v MIT, vřele ji doporučuju. A skupině lidí byla předložena následující statistika, ta statistika je správně. Pravděpodobnost, že přistěhovalec pochází z muslimské země, je 17%. Pravděpodobnost, že přistěhovalec je terorista, je 0,00001%. Zanedbatelné číslo. Pravděpodobnost, že přistěhovalec z muslimské země je terorista, je 0,00004%. Je to
čtyřikrát víc to úplně zanedbatelný procento. Jo? Ale pravděpodobnost, že přistěhovalec z muslimské země je terorista, je 72%. Ve chvíli, když už je to ten terorista a je to přistěhovalec, tak 72% to je z muslimské země. Jo? Vidíte tam tu... Ani jedno z těch čísel nelže. Bylo předložený lidé, kteří volají republikány a demokraty, ono by to bylo komplikovanější a zůstaneme v tomhletom. A bylo na nich, ať si vyberou, jestli, který z těch čísel podpoří to, jestli se má dát zákaz cestování z těchto těch zemí do Spojených států, anebo nemá. Demokrati, liberálové, řekli, že nemá a vybrali si ten poměr 0,004. Řekli, podívejte se, nemá, protože to procento je tak zanedbatelný, že se to nemá udělat. Je to srozumitelný, že jo? Oproti tomu jako republikáni řekli, no počkejte, 72% těch, co to udělají, jsou z těch zemí, takže má. Všechny ty čísla jsou správně. Vzali tu skupinu a pak jim dali tohle. To je statistika o útocích pomocí zbraní ve Spojených státech. Ta statistika je úplně stejná, jak ta předtím, teda respektive je tady převedána ty absolutní čísla, ale víceméně vidíte, čím končí dole. Končí tím, že z 6 dospělých Američanů, kteří spáchali masovou střelbu, 4 vlastnili útočnou zbraň. 4 ze 6. Což znamená 2/3, děkuju. A tam nad tím je, že je to 12 z 10 100 milionů. Jo? 0,00000 nic. A co se stalo? No, liberálové, kteří byli pro zákaz zbraní, najednou začali říkat, že důležitý je to číslo 4 ze 6. To je to číslo, který u toho předchozího odmítli. No a obráceně republikáni začali říkat, ne, tak to samozřejmě nemá cenu zakazovat, podívejte se, jak nízký je to číslo. Jinými slovy, i když ty jejich hlavy dostali dvakrát po sobě ty samý argumenty, ty samý čísla, tak rozhodnutí, který bude hrát roli, bylo daný jejich ideologií, jejich hodnotama. Všechny ty čísla byly správně. To znamená, vy už často, když čtete něco, tak už jste se rozhodli. A nepřesvědčí vás argumenty v podobě čísel ani sylogismu. Ve skutečnosti mnohem často je zapotřebí vést tu debatu v těch hodnotových orientacích. Ta debata je o těch hodnotách. Vlastně pravda je v tomhle oboru až na tom úplně posledním místě a konec konců nikoho nezajímá. Tak, těch různých technik a efektů, které existují, je celá řada. Mohli bychom mluvit o mrtvý kočce na stole, to byla technika, kterou ovládal brilantně Boris Johnson. Když máte průšvih na večírku, udělali se něco jako nepřístojného, tak stačí vytáhnout mrtvou kočku a hodit ji na stůl. Tím radikálně změníte celou debatu. Mohli jsme mluvit o sleeper efektu a podobně. Tak, dopravní nehodu už vynecháme. No, co se s tím dá dělat? Tohle to je optická iluze. Hodně z vás ji bude znát. Otázka zní, jak jsou dlouhý ty čáry. Jo? Jsou stejný, že jo? Ale vidíte je každou jinak dlouhou, když se na ně koukáte. Tak, tohle je celý princip. Vy se můžete naučit věci ověřit a přeměřit. Žádný školení vás neodnaučí vidět ty čáry stejně dlouhý. Kognitivní zkreslení jsou optické iluze našeho mozku. No a taky se s tím dá dělat to, že v sobotu přijdete na náš workshop, že, co tady máme s Jakubem, takže to je jenom takový self-promo. A mírně depresivní věcí jedinou odpovědí, co vím, v sobotu na Argo Stage. No, tak to lžu, vidíte? Děkuju.
No a teď ta privátní otázka, co se s tím dá dělat jinak. No, na úrovni státu, na úrovni médií, na úrovni škol s tím jde dělat samozřejmě spoustu věcí. Počínaje prostě blokováním, pojmenováváním a podobně, konče výchovou. Co s tím můžete udělat vy sami? Zpomalit, ověřit a hlavně jako si moc nevěřit. Děkuju moc krát za pozornost. Ještě prostor na otázky, takže pokud máte čas, máme 5 minut a pak bude 10minutová pauza, je to to? Ne, máme 15 minut na otázky, no to se mohl ještě vyprávět. Otázky, já bych poprosil tady s mikrofonem, aby fungovaly. Já už jsem si tady uzmala mikrofon, tady, dobrý den. A já nevidím. A dobrý, děkuju. Dobrý den. Povídejte. Já jsem se chtěla zeptat, vy když jste mluvil o tom, že vlastně ty argumenty nebo ty data nás nikdy nepřesvědčí o tom změnit názor, protože ten názor už máme, tak co ale je teda to primární, co nás přesvědčí nebo co určí, jestli budeme teda liberálové nebo demokraté, jestli budeme prostě pro zákaz zbraní nebo proti zákazu zbraní? Je to jako opravdu jenom primární prostředí té rodiny a toho okolí, nebo tam hrajou ještě roli další věci? No. Hele, samozřejmě v tom tempu té prezentace to byla určitá jako licence, data vás nepřesvědčí. Jo. Já si myslím, že do značné míry je odpovědí jako výchova a vzdělávání, ale ne takový, který funguje takhle. Jo, já si myslím, že velmi často hledáme tu odpověď v nějakým rychlým řešení. Jo? Pošleme ho na školení a on to pochopí, nebo předložíme mu tenhle graf a on to pochopí. A tohle nefunguje. To, co funguje pravděpodobně, je za prvé dlouhodobá diskuze a za druhý pochopení toho, že často ty lidi jako chtějí vlastně možná spíš jako respekt nebo zlepšení nějaký svý situace, než jako obhájení té pozice. Takže já jsem jako v tomhle ohledu jako příznivce spíš dlouhodobých debat. Samozřejmě teď od toho odděluju jako aktéry třetích stran, typicky jako Rusko v současné situaci, prostě není někdo, s kým se má víc dlouhodobá debata a vzdělávat. Ale pokud mluvíme prostě o lidech se svého okolí, tak ta dlouhodobá debata je nejdůležitější. Máme vyzkoušený zase z jiných experimentů, že ku příkladu, když máte uzavřenou homogenní skupinu, která má jeden názor a má řešit třeba potrestání nějakého typu trestního činu, tak to, že ta skupina názorově homogenní, vede k tomu, že se zvyšuje požadavek toho trestu. Ve chvíli, kdy v té skupině jsou lidi s jinýma názorama, tak po delší debatě ty lidi sice nezmění třeba svůj názor, ale změní třeba výši toho požadovaného trestu. Je vidět, že ty heterogenity, ta diverzifikace jako je dobrý řešení. Neuzavírat se do těch svých prostě názorových skupin. My jsme před lety dělali za studenty výzkum, který nemůžeme nikdy publikovat, protože jsme u něj porušili několik etických principů výzkumu. A jeden z nich byl, že jsme si vytvořili falešní účty voličů SPD, voličů ODS, voličů komunistické strany. Bylo to hrozně zajímavé, protože zaprvé během pár chvil ty studenti měli 500-600 kamarádů na Facebooku, ty falešní účty. 500-600 lidí, pozvánky na rande. A za druhý, co bylo zajímavé, najednou jste viděla, že ty lidi, jako pokud jde o ty informace, tak oni dostávají jako, oni mají velmi podobné informace jako ty jednotlivé skupiny. Akorát je mají jinak rámovaný. Jo, takže ten samý komentář Alexandra Mitrofanova, sdílený voličem ODS, jako podívejte se, že jak to Saša napsal správně, tak ve skupině SPD se objevil ten samý komentář a k tomu bylo dopsaný, to je ale duševní mrzáček. Jo, takže oni jako dostali tu samou informaci, jenom to rámování bylo proměněné. Takže jenom jako ukázku toho, že to není opravdu v těch informacích. Ten fact-checking a podobné věci jsou fajn, ale není to to, co by směřovalo do jádra toho problému. Odpověděl jsem trošku na tu otázku? Neodpověděl, tak já to zkusím ještě jednou. Já jsem to možná položila špatně. Já jsem měla za to, proč vlastně voliči SPD třeba vlastně začali věřit tady těm věcem, proč mají takovouhle ideologii, nebo to můžu stáhnout na kohokoliv jiného, co je ten určující bod, proč já přijmu tady ten názor, že jako mám nebo nemám rád. Ale já si myslím, že tam zase jako není jedna
jedna jednotící odpověď. Ale velmi často to souvisí s pocitem, s životním pocitem těch lidí, v jakým se nacházejí. Jo? Jsme na Ostravsku. Myslím si, že podíl lidí, kteří mají pocit, a oprávněný pocit existenčního nebezpečí, jako zrovna v téhle době je velký. A když budete s nimi jako artikulovat, nebo když jim budete říkat, hej, to je jako v pohodě, to je jako to je 20% inflace, to jako přežijem, teď si trošku utáhneme opasky, oni často nemají kam si ten opasek utáhnout. Takže když jim nabídnete, no ale to jako Židi za to můžou, tak ostatně na Ostravě vlastně tenhle ten prvek je známe, že jo. No tak jako bez ohledu na to, že ty lidi jako úplně kognitivně rozumějí tomu, že to takhle není, tak to budou preferovat, protože jim to prostě jako blíž. My jako často ignorujeme tu jejich celou situaci. Jo, existuje takový přístup. My bychom neměli brát příliš doslova to, co říkají, ale měli bychom brát vážně to, co říkají. Jo, jako, a tohle si myslím, že je ten problém. My často hledáme ten jeden důvod. Jo, jsou pitomí, no nejsou. Jo, my jako víme z výzkumu, a teďka se vracím skutečně do toho konspiračně dezinformačního prostoru, my víme, že na úrovni třeba socioekonomické charakteristiky lidi, kteří jako šíří konspirační teorie, tak to nemusí být nutně chudí lidi nebo bohatí lidi, jsou tam v obě dvě ty skupiny. Nemusí být nutně nevzdělaný. Jo? To, co mají třeba společného, je, že jako mají pocit, že jsou něčím jako výjimečný a odmítají přísun nových informací. A to, že jsou něčím výjimečný, ale už může být jako složitější. Můžou být výjimečný tím, že vybudovali skvělou firmu, takže mají vždycky pravdu. Přece kdybych neměl pravdu, tak nemám jak tu. A nebo můžou mít pocit výjimečnosti, že jsou z té společnosti vyňatý, že jsou ostrakizovaný, že jsou z nějakého důvodu prostě vyloučený. Nenadarmo říkáme, nenadarmo výlučnost a vyloučení mají k sobě tak blízko v Čechách. Čili já bych se věnoval spíš těmhle těm aspektům na úrovni té komunikace s těma lidma. Pardon, to byla trošku delší odpověď. Ptejte se, pokud máte ještě nějaké otázky. Pardon, ještě tady paní vepředu a potom vám. Máte nějakou dezinformaci, co se týká ukrajinských zpráv a té války, která tam probíhá, na nějakém příkladu uvést? Teď si nejsem jistý, jestli rozumím úplně přesně vaší otázce, ale jestli máte na mysli třeba celou Buču, která byla vydávaná ruskou stranou za práci jaksi Ukrajinců, aby zdiskreditovali Rusy, tak tím bych skončil asi, že jo. Vzádu otázka. Já se zeptám, jak se stavíte k zákazu takzvaně označených dezinformačních webů? Jakou ty může mít vlastně dopad? Jo. Za situace normální průběhu v demokracii si myslím, že zákaz jakýhokoliv nebo blokování jakýhokoliv webu má být provedený na základě soudního rozhodnutí. Jo? Myslím si, že je špatně, že v Čechách existuje možnost třeba vypnout loterijní weby na základě rozhodnutí normálně úředníka na ministerstvu financí. Dokonce, když se to schvalovalo, tak jsem byl proti velmi hlasitě. Takže tohle je jako první odpověď. Druhá odpověď je, není pravda, že svoboda slova je absolutní. Jo, prostě svoboda slova se dostává do střetu s celou řadou jiných svobod. My to vnímáme hlavně v té politické rovině, ale ona se dostává do střetu třeba s právem na soukromí, právem na důstojný život. Jo, takže já si prostě myslím, že třeba antisemitismus fakt jako nemá být jako ve veřejném prostoru v pohodě. Tak a teď k té poslední části, čemu to je složený ze tří. Jo. Já rozumím té reakci, kterou udělal CZNIK i ty operátoři. Nerozumím tomu, proč ten stát nebyl schopný během toho měsíce, dvou měsíců vlastně zareagovat líp. Jo? Protože to, co oni udělali, bylo na základě jejich jako rozhodnutí, pohybuje se to v nějakých právních rámcích, které oni si můžou dovolit, ale je to asi na úrovni toho roušky jsme si ušili sami. Jo? Tak dobře, tak jsme si udělali lockdown, ale lockdown nemusí, jenom kupujeme čas. Jo? Čili já jsem jako zklamaný z toho přístupu státu, protože si myslím, že ano, jako v situaci, kterou teď zažíváme, existuje cosi jako docela legitimní důvody, ku příkladu blokovat v obsah z oficiálních propagandistických kanálů, ale my jsme nebyli schopni jako se k tomu vlastně žádným způsobem postavit, takže to je taková typická česko-moravsko-slezská
jako bramboračka. No. Tak, jak ji známe. Odpověděl jsem na tu otázku? Ještě tady? Dobrý den, já jsem Markéta. Já mám otázku právě navazující. Co by teda stát měl dělat? Nebo třeba Evropská unie? Nebo na jaké úrovni by se to vlastně mělo řešit jako globálně, strategicky, nějak systémově? V tom českém prostředí je ta odpověď poměrně jednoduchá. Stát by měl využívat stávající právní jako předpisy, který má. Typická Aeronet, který jsem tady zmiňoval, který prostě je antisemický durch, tak stát proti němu nebyl schopný prostě zasáhnout. Když si vzpomenete na server White Media, kde byly seznamy terčů a de facto jako výzvy k fyzickému napadání desítek lidí, tak to trvalo neuvěřitelně dlouhou dobu, než se to podařilo vypnout. Takže myslím si, že stát by primárně měl využívat to, co už má. Měl by to vzít vážně, jo? Měl by prostě dělat to, že bude monitorovat tu scénu, bude s tím fungovat, protože zase v průběhu toho covidu se ukázalo, že je na jednu stranu nutný balancovat na hraně mezi tím, co jsou jako věci, co když souvisejí se svobodou slova, a pak ty, které jsou jako zneužíváním, který vede až k poškozování jiných lidí. A je to těžký, ale kvůli tomu, že je to těžký, jako kurva, kvůli tomu si ten stát platím. Jo, tak ať to dělá. A to si myslím, že je druhá věc. Měl by se tapovat celou tu strukturu monitoringu pravidelného pojmenovávání. Tam ta procesualita je. Já myslím, že o tom bude hodně potom mluvit Jakub se svýma hostama, tam jako vidět konkrétní recepty. Na úrovni Unie si myslím, že je to komplikovanější v tom ohledu, že neexistuje jednotná představa o tom, do jaký míry to je nebo není problém. Jo? Jako pobaltský země vědí, že je to problém. My už to tak... Slovensko jako příkladu podle mě skoro jako ztracený v tuhle chvíli. A mimochodem Slovensko ukazuje, že nestačí jenom ta občanská aktivita. Jo, já si nesmírně vážím práce slovenských aktivistů v tomto ohledu, jsou precizní, mají neuvěřitelně vtipný kampaně třeba, ale je vidět, že pokud prostě to podcení ten stát a pokud ten stát je prostě skorumpovaný, což bohužel slovenský stát je durch und durch, tak to prostě vede k tomu, že ta důvěra režimu je velká a ta úrodná půda je potom obrovská a dneska Slovensko je na pokraji v podstatě dezinformační katastrofy. Odpověděl jsem na tu otázku? Ještě máme prostor, ještě 4 minutky, tak ještě jednu určitě zvládneme. Tam. Ono je opravdu, je to divný, ale ono tady blbě slyšet na té stage. Dobře. Chtěl bych se tak, v tomhle světě chcete třeba pak rozhodovat o vystoupení z Evropské unie nebo takový zásadní otázky, když vlastně my nemáme možnost se dostat k pravdivým informacím nebo všem potřebným informacím pro to rozhodnutí a všichni řeší referenda o vystoupení z Evropské unie nebo řešilo se to rok zpátky, dva, jo? Hele, já si myslím, že ty jednotlivé země mají prostě svoje právní rámce, které upravují si tu, jako tyhle ty procesy. Jo? Někde jsou to referenda, někde jsou to rozhodnutí parlamentu a podobně. Čili já si myslím, že na té rovině jako právní je to jako jednoduchý. No, ale ve skutečnosti to, na co se ptáte, je někde jinde. Že? Moje odpověď je, no, pokud třeba ku příkladu tato země nezačne mít skutečně strategickou komunikaci státu, ve který prostě bude schopna jako, komunikovat věci, tak jako to prostě nepůjde. No, tak, jo, jako, podívejte se na posledních 8 let, včetně téhleté vlády, jak mizerná komunikace státu, jeho vlastních opatření je. Nehodnotím, jestli jsou dobře nebo špatně. Je hodnotím, že jsou komunikovaný tak, že v podstatě během covidu člověk si vždycky poslechl, co Andrej říká a věděl, že se za do 24 hodin stane opak. Jestli si vzpomenete na ty první 3 měsíce, tak to bylo jako přesný. Nebude. Jste věděli, že do 72 hodin bude. Bude. Věděli jste, že nebude. A to je prostě katastrofální selhání toho státu bez ohledu na to, kdo je jeho aktuální premiér. Je tamhle poslední otázka a potom dáme slovo dalším panelistům. Děkuji. Já mám stručný dotaz v rámci těch dezinformací a toho všeho, co se děje, jak populisti rostou a tak dál. Myslíte si, že demokracie má nějakou budoucnost?
Já si myslím, že jenom demokracie má budoucnost. Všichni, co milují ty úžasný režim, jako je Rusko nebo Severní Korea, ve skutečnosti posílají svoje děti na západ a kupují tady vily. Pro Boha, nikdo tam nechce v podstatě žít. Demokracie je ten režim, který jako je schopný zajišťovat ten největší podíl. Bohužel, a to je cosi, co my podceňujeme, to, s čím se z toho jako vykupuje, je, že má tendenci k velký vnitřní nestabilitě. Jo? Permanentní krizi, k permanentní diskuzi, pořád se něco řeší, pořád je někdo obviněný, že někdo něco ukrad. No a tam taky krade, jenom se o tom nepíše. Jo? Čili naopak, já si myslím, že demokracie jako způsob správy věcí, a ještě speciálně liberální demokracie, je to jediné, co tu perspektivu má. OK, děkuju. Já vám moc krát děkuju, mějte se hezky.